Je tomu už více než 1000 let, co se ve Staré Boleslavi udála v rodině přemyslovské dynastie dramatická bratrovražda. Ve den výročí této tragédie si symbolicky připomínáme i Den české státnosti. Je to tedy tak, že na počátku českého státu stojí zákeřnost a vražda? Nikoliv. Český stát se zrodil s vládou knížete Václava, který si jako první panovník v našich dějinách uvědomil, že evropská civilizace stojí a padá s křížem. S křížem, který svědčí o setkání Boha s člověkem. Křížem, který byl položen do základu českého státu. Připomeňme si svatého Václava, vévodu české země a našeho přímluvce na společné národní svatováclavské pouti ve Staré Boleslavi.